Opět po roce se konal zápis do dalšího ročníku projektu Poznáváme společně. Letos opět zájem vzrostl a celkem se přihlásilo 71 studentů seniorů. Kurzy jsou například Bezpečný senior, to je kurz, který je ve spolupráci s městskou policií. Opět bude cestománie, kondiční cvičení, výtvarná a hudební dílna, ta je v kompetenci se základní uměleckou školou. A spoustu dalších kurzů. Je to vaše. Děkuju za slovo. Já jsem moc rád, že se zase vidíme. S některými teda krátce, protože od června mě to přijde jako mžik, kdy jsme předávali vysvědčení a certifikáty v kině. Zakončovali jsme druhý úspěšný ročník a já jsem moc rád, že na prahu třetího tady vidím některé tváře znovu a naopak některé úplně nové, takže tím je vlastně i řečeno to, že ten počet vás se opět rozrůstá. Já bych vás při téhle příležitosti chtěla požádat o jednu věc, protože se tady setkáváme už třetím rokem a doufám, že vám je tady dobře se studenty. Chtěla bych využít té příležitosti a požádat vás o jednu věc. Seniori, kteří jsou v domově důchodců, by si rádi taky povídali a sdíleli své zážitky a schází nám dobrovolníci. Pokud byste měli do téhle činnosti chuť nebo ve svém okolí znáte někoho, kdo by do toho měl chuť, můžete se obrátit na odbor sociálních věcí, kde vám určitě dáme další informace. Já vám moc děkuju a pokud by se do toho někdo sutí pustil, budeme rádi. Děkuju.